Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v dnešní videu. Dneska budeme hrát nějakou hru s velbloudama, který běhají od pása. Tentokrát tu jsem sám. Asi můžu na tenhle pás. Jo, hrál jsem to chvíli za kamerou, ale pořád přímo moc nevím, jak to funguje. A když mám nějaký rebirty, master. No, kdyby to někdo hrál, tak mi klidně poraďte. A při dalším než tak videu. No hezký. Tu vůbec pety? Jo, jsou. Mám nějakýho draka. Jako náhodem mám už nějaký speed. Jo, no než si tak já jdu. No tak já jdu. Autotraining. Jedem. Fkem boost. Bank. Bank. Tak. A šetříme. Bank. No, já jsem překročil tu čáru tam. Tak dáme ještě Fko. Bang. Bang. No, už jsem to vyplácel, no. Jak se dá říct, dá vypadat, že jsem úplnej fofr. Co to bylo? Nemám no do. Ano, jak vidíte, nemám robuxy. Takže já mám šancu si něco koupovat. Co je tady to? Co je? No, to nevadí, jedem. Makia na ty nohy, ty strašný. Ty hajzlíku. Tak, prosím, maky na ty nohy. Jako já potřebuji 1000 na nějakýho gram. Dobrý. Já dám lív. Na. Bank. Jedem. Trails. No to mám už. Nemůžu nic zas. Jak to chce. Vody mám bez rebirtu. No tak. Rebird. A já bych správně tady mohl mít 3. Já se pokusím narebirtovat. No. Tohle bude krátký, protože to je trošku píčovinka za mě. Nevím jak za vás. Ale tak no. Jo, jinak jméno. Mám takhle za kroužku. On se vám ho dám takhle do čtverce, dokonce za kroužku. Ježiš, co jsem tu viděl. Nevadí, dáme pryč. Tak prostě chápete, ne? Tady. Bang! OK, tohle zatím asi bude vše. Ano, slyšíte správně. A taky mám dneska nemám moc času, takže já tady dám s vámi tohle. Bohužel nějaký booster. Tak. A u konce jízdy se rozloučím, protože video má spíš takže uvidíme, kolik bude mít za 2 dny a dejte prosím vás 10 000 lajků a napište do komentáře slovo a oni vlastně asi komentáře nepůjdou. Jestli nepůjdou komentáře a jestli půjdou, tak napište do komentářů slovo velbloud. Prostě to napiš. A zatím čus! Jo, tak to je čus!